Funkce režimu Eco optimalizuje spotřebu paliva řízením výkonu motoru, topení, klimatizace a zejména odmlžování. To znamená, že zrychlování je mírnější a jízda je flexibilnější a ekonomičtější. Pokud chcete funkci aktivovat, stiskněte tento spínač. Na přístrojové desce se rozsvítí varovná kontrolka Eco a tím potvrzuje, že je tento režim zapnutý. Pokud chcete režim Eco deaktivovat, stiskněte znovu spínač Eco. Kontrolka na přístrojové desce zhasne. Při jízdě můžete funkci dočasně vypnout a získat plný výkon motoru. Stačí, když pedál akcelerace stlačíte prudce a naplno. Funkce se při uvolnění opět aktivuje.